Podle mnoha odborníků označovaný jako možná nejlepší bubeník v České republice. Miloš Majer. Když Miloš Majer vyhrál konkurs na post bubeníka v projektu BSP, byl to čerstvě 18-letý mladíček. Miloše nejde nemít rád. Jeho věčný úsměv na tváři a životní energie, včetně té za bicíma, vás převálcuje jako buldozer. Za těch 20 let, co jsme spolu hráli v různých hudebních projektech, se z nás stali kamarádi a z Miloše obrovská hudební osobnost a bubenická ikona. Pracovitost, píle, cílevědomost a především vášeň pro hraní dokazuje, že pokud člověk podpoří talent tvrdou prací, dokáže velké věci. Ostatně směrem na západ od našich rokových hranic o Milošovi vědí svý. Pokud jste tohle skromného sympatiáka ještě nezaregistrovali, rozhodně nepřepínejte. Tenhle český bubenický fenomén si nás pozval tam, kde tráví 90% svého času. Proč mě to nepřekvapuje? Tady někde by to mělo být. Tady to vypadá, že to je samá zkušebna. Jdem na to. Už to slyším. On to má fakt až nahoře. Let's go! Čau! No nazdar, Miloši, čau, kamaráde! Čau! Čověče, no čau! Čau, kámo, čau, vidím. Já jsem taky. Chtěl jsem ti říct, že teď už to nedoženeš. Jo, měl jsi cvičit dřív? No, ty mě říkáš 10 let, já vím. O tobě je známo, že jsi v té zkušebně často. Určitě je to taky jeden z důvodů, že jsi tam, kde jsi. To cvičení mělo takový období různý. Když jsem začínal na bubny třeba v mých 10-11 letech, tak jsem se vždycky zašel do zkušebny třeba před školou, že jo, takže to muselo být třeba v 6:30 ráno, protože mi byla škola, pak samozřejmě po škole, ale celkově to bylo třeba 3 hodiny. Že jo. Největší nálož cvičící jsem zažil potom, když mě bylo nějakých 15, 16, 17. Přišel jsem na konzervatoř, do Prahy jsem studovat. Tak to jsem byl fakt zavřený třeba 10-12 hodin denně ve zkušebně. Svoje volno jsem všechno vkládal do toho cvičení, měl jsem prostě svoje vzory, svoje cíle, které jsem chtěl naplnit. Jsem chtěl být co nejrychleji prostě na ty jejich úrovni. Já jsem vlastně do 15 i poslouchal spíš metalový bubeníky. A právě když jsem přišel do Prahy, tak jsem zase poznal tu fusion scénu, popovou scénu a další styly. Nebo jsme chodili na koncerty, že jo, do pražského Lucerna baru hodně. Na takový hráče, jako je Dennis Chambers, Dave Vettel. Takový ty top bubeníky, takový ty hlavně fusion. Po tom koncertě, když jsem na ně šel, tak další den jsem prostě i hned musel být minimálně zase 10 hodin denně ve zkušebně, abych prostě... O to víc to nabilo, když jsem zažil takový... Bylo to hrozně nákup, prostě chtěl jsem prostě aspoň z části umět to, co hrajou oni, no. A mě to baví prostě pořád být ty zkušebně. Dneska samozřejmě už to není třeba 10-12 hodin denně, ale je pro mě důležitá pravidelnost. Já tady chci být každý den. Ty už jsi ta generace, kdy jsi si mohl stáhnout školy nějaký? Měl jsi třeba něco takového? Pro mě bylo teda důležitý hlavně mít učitele skvělýho. V té době to byl Pavel Razim, který učí do dneška na konzervatoři. Hrál jsem spoustu škol Miloše Veselýho. V té době to byly školy, které vychovaly spoustu českých bubeníků, jako Marek Žežůk a Roman Lomtadze, Štěpán Smetáček a mnoho dalších. Jinak já jsem chodil vlastně na školu, která je o vážné hudbě. Že jo? My jsme museli chodit i do orchestru, hrát na triandu a na tympány. Učil jsem se i na xylofon, vibrafon, ale samozřejmě já jsem viděl, že moje hlavní, co chci dělat, jsou bubny, souprava. Přesně tak, takže tam tomu jsem věnoval jenom tak, co je potřeba. I ty učitelé to vlastně zjistili, viděli, že nejsem lempl, že fakt cvičím prostě x hodin, a takže mě nechali na to prostor a nenutili mě prostě být skvělý vibrafonista nebo xylofonista. Samozřejmě jsem vždycky cvičil s metronomem. Pamatuju si, když jsem cvičil na konkurs BSP,
tak jsem ty věci prostě cvičil ve zkušebně s metronomem pomalinku, aby to bylo co nejvíc precizní. A když jsi zmínil ten konkurs BSP, tak to by bylo tenkrát tuším 19, ne? No, mezi 18 a 19. Byla to tvoje první zkušenost jako s tou profi scénou? Před BSP jsem měl jako samozřejmě spoustu kapel, taky různý revivaly. Hrál jsem Bon Jovi, Judas Priest, různý metalové kapely, různý čefty. Hrál jsem třeba i v cirkuse, kde jsem doprovázel slony, klauny, velbloudy a tak dále. Ale myslím, jako, nebo určitě BSP byly pro mě slony, první klauny, velkou prostě... Klauny, velbloudy. Já jsem tenkrát zakládal svůj další solový projekt, který jsem nazval Leaders. A ty jsi hrál teda nejenom se mnou v Leaders, ale zároveň i s Michalem Pavlíčkem v jeho triu. Jak těžký pro tebe bylo přizpůsobování se prostě tomu žánru? Hele, já musím předně říct, že tenkrát jsem si toho hrozně vážil vlastně, že když skončili BSP, že jste si mě vzali do svých kapel, jak ty, tak Michal, tak to pro mě bylo obrovskou poctou, že se mnou chcete dál spolupracovat. A zase to pro mě bylo výzvou právě hrát takhle víc těch stylů. S Michalem prostě takový ty jazzrockový věci, fusion věci, hodně dynamický, kdy vlastně hlavně musíš dávat pozor na tu jeho kytaru, že jo, to znáš, jak on hraje, jak pocitově, feelinově. Přesně, reagovat na ty jeho feeliny, že někdy hrajeme prostě potichu, že sotva se dotknu bubnu a někdy do toho mlátím prostě, co nejvíc to jde, prostě ty on emoce. Na tvých deskách hráli skvělí hudebníci, tak to pro mě tak bylo výzvou. To po nich vlastně se učit hrát a dobře to zahrát. Takže to bylo hrozně fajn, v té době jsem potom začal hrát i Dimitry, že jo, kde naopak jsem zase mohl hrát svoje metaly, prostě dvojšlapku. To pro mě bylo hrozně zábavný právě se přehazovat z těchto stylů, jeden den hrát s Michalem, druhý den s tebou, pak třeba Dimitry, pak třeba nějaký workshop. My jsme si tě na tom konkurzu vybrali proto, že jsme ještě v životě neslyšeli takovou mordu na ten bubínek, na ten virbl, na ten esák, na ten šroťák. Rozumíš? Jo. To bylo něco, co toho Michala třeba strašně fascinovalo. A pak mě volal, když jste měli spolu koncerty, a strašně si stěžoval a dával před tebe to plexisko. Já si to pamatuju. A já jsem to nechápal. Já říkal, tak ty jsi ho vybral kvůli té mordě a teď před něj strkáš plexisko. Čem se liší vlastně ten tvůj drumming syndrom od, nechci říct obyčejného, ale od workshopu? Workshop to znamená, že to je prostě zaměřený pro bubeníky, že to mám třeba i v hudební škole a to svoje hraní, ty písničky, co mám připravený, tak prokládám hodně mluvením prostě o tom cvičení, o ty svoji kariéře, o tom, jak bych těm bubeníkům třeba poradil, jak cvičit, jak rád. Ve většině případů dneska dělám prostě takovou drumming syndrome show, kdy to je dvouhodinový vystoupení. Snažím se to dělat i teďka tak, že tam hraju hodně známých písniček, hodně známých melodií, daných do třeba do kupy, do takového medley, kdy zahraju třeba minutu a půl Metallicu, pak třeba Bojní tří solo, minutu a půl najednou třeba Genesis. A já si ty věci třeba upravím, že třeba nějakou pasáž, nějaký písniček tam třeba nasekám několikrát třeba za sebou, do toho si hraju třeba Bojní tří solo, pak to přejde v něco jiného. Vždycky se snažím to udělat ten večer takovej prostě příjemnej, aby ty lidi vlastně odcházeli z toho nabitý, i když vlastně šli jenom na bubnování, řekněme jenom na bubeníka. Takže se snažím to udělat tak, aby je to bavilo, aby příště přišli zase. To je pro mě důležitý. A já jsem vždycky vlastně záviděl těm zpěvákům, že jsou vepředu na tom pódiu, že u těm frontmanům. Já jsem si udělal, projede jsem frontman. Já jsi frontman ty, na ty bubny a dělám si to teda, dělám tam právě, inspiruju se vlastně i od normálních kapel právě, který prodávají trička, merch, takže já si to taky dělám, tohle z toho, mám tam vlastně merchandise, nějaký stánek, kde se po koncertě třeba sejdu s těma lidma, kde mají možnost si se mnou ještě pokecat, podpis, cokoliv. Tu cestu Dimitry sleduju od začátku. Jak to tam funguje? Ale samozřejmě já jsem za to vděčnej, kam jsme to dotáhli, když jsem tam začínal, jsme hráli v Krajnu, teďka jsme hráli nedávno tady v O2 Univerzum, což je, že jo, fakt velký skok.
samozřejmě jsme si to vyjezdili, že jo, to víš. Nemáte na očí. To mám brýle. Jak jsi přijal tu skutečnost, že musíte hrát v maskách? Že to je součást kapelový image? Hele, ono to začalo tak, že já jsem tam šel nejdřív jako host na natočení desky, a takže na tom čtu i ty desky jsem byl tenkrát bez masky, jako prostě speciální host, ale protože mě to bavilo si konečně zase zahrát metal, že jo, prostě breaky a kopáky, tak jsem tam chtěl zůstat. Samozřejmě už jsem musel nasadit tu masku, takže oni mě přinesli velkou masku. Tak jsem na to koukal, OK, vzal jsem si ji domů, tak jsem si ji vystřihl, jo. Takže ty si nic neřekl. Ne, přišel jsem na koncert, oni na to čuměli, co to je, co jsi to nám udělal z masky, já jsem, no, to víš. Nechávají tě kluci taky hrát sola během koncertu, stejně jako jsem to dělal já? Ale tak to je samozřejmě povinnost, to je nutný, že jo. Tak vy jste docela v nedávné době expandovali do světa a natočili jste desku v Německu. Znamená to, že jste jako jedna z mála českých kapel, která má evropské ambice? Tak my jsme před 4 rokama jezdili tour v Německu s kapelou Hematom, která tam je docela jakoby známá. Chodí na ní třeba kolem 1000 lidí na každý koncert. My jsme s nima udělali výměnný tour, oni s náma jezdili po Čechách, my s nima v Německu. A hrozně nás to bavilo a vlastně dali nám tam i kontakt na německého producenta, Christian Kohle se jmenuje. Producent, který dělá s velkýma kapelama evropskýma. Takže my jsme s ním vlastně dělali naši desku Revolter předposlední. On nám pomáhal s těma aranžema, udělal nám skvělý zvuk, mixoval to, mastroval. A proto jsme s ním dělali naši poslední desku Farmadedon. A ta spolupráce si myslím je skvělá a budeme v ní pokračovat. Vy jste tu desku naspívali s německým zpěvákem, mluvícím anglicky. A to muselo vyvolat spoustu dohadů mezi vašima fanouškama. Proč ji naspíval váš frontman? Tak my jsme samozřejmě chtěli pokračovat s Protem, protože ten s náma jezdil to německý tour s Hematom. No. Ale vlastně tam zjistil, že ho to tolik nenaplňuje, to ježdění po ty Evropě, ty 1000 kilometrový přejezdy a vlastně představa to, že bychom třeba v budoucnu měli odjet třeba na celý měsíc na tour prostě a být měsíc prostě pryč z domova. Od rodiny. Přesně tak. A sám nám nabídl, ale že protože věděl, cítil z nás, že to chceme dělat, že si chceme zkusit něco nového. Takže jsme vlastně udělali tuhle tu netradiční vlastně věc, že máme zpěváka tady v Čechách pro nás, kde to zůstalo vlastně neměnný. A pro ty zahraniční koncerty máme vlastně zpěváka z Německa, zahraničního zpěváka. A natočili jsme s ním desku, teda Revolt, která je vlastně Revolterem v angličtině. A máme tam jednu skladbu, která není na ty české verzi. A to je vlastně cover Somebody Watching Me, kterou zpíval i Michael Jackson vlastně. Když jste hráli v Německu, jak vás brali lidi? Hele, tak my zatím vždycky jezdíme jako support, že jo, někomu, no, že nejezdíme zatím solo koncerty, protože samozřejmě nás tam nikdo nezná, že jo, když jsme jeli solo koncert, tak tam přijde pár lidí. Ale jak reagujou na vaši hudbu? Ale když právě jedeme takhle před někým, tak je super, že oni už tam jsou lidi, jo, že často třeba v Čechách na ty předkapely už ještě nikdo moc není. A musím říct, že tam vždycky je fakt plný sál a ty lidi nás jako přijímají, myslím, jo, že to je super, že tleskaj, jásaj, moje solo, tam je ještě nevokoukaný, což mě baví, to mě jsou z toho vyjevený, takže mě tam ty sola baví rád. Já myslel, že hraješ solo celý koncert, ale to je jedno. Jo, to jo, ale tak na těch 5 minut to ještě vždycky vyhrotím. Deset. Kdo tam potrebuje? Kamile! Nazdar, hoši! Máme před koncertem! No, ahoj, můžete do mase. Čau. Ahoj. Vypadáš výborně. Děkuju. Čau. Proč mi lže? Jdete do masek. Jdeme do masek. Máte na to nějaký postup kapelní? Takhle se to vezme a takhle se to nasadí obličej. Ale hlavně ty, jak to můžeš dávat? Ukaž, jakou tam máš díru na tu pusu. Vole. Já mu právě vypadá líp, víš? Ty vole, úplně jiný člověk.
To jsem rád, ty vole. Bylo by blbý, kdyby v tom masku vypadal stejně jako bez ní. Můžeš být nasranej a vypadáš furt stejně. Můžeš být veselý, vypadáš furt stejně, takže... Teďka ty davy těch nadržených faninek po tom koncertě tě naštěstí nepoznávají, že jo? Bordel skříně. Máme vesta, vidíš? To je má Robin! Kdysi ty sny byly jakoby obrovský, co jsem měl, že budu jezdit po světě, hrát prostě s Guns N' Roses, s Metallicou. Dneska už to jako vnímám trošku jinak. Já jsem vždycky měl sen jezdit s tím turbasem, že jo, vždycky, když jsem šel na nějaký koncert, nějaký zahraniční kapely tady. Mě se to jednou vyplnilo vlastně potom a jen co jsem vstoupil do toho autobusu vlastně, nebo ne, jenom co jsem tam vstoupil, ale třeba 10 minut potom jsem věděl, že to bude prostě masakr hrozný, že to bude pat náročný. S kým to bylo? Já jsem jel turné s Dasem G, což je kytarista, který hrál s Ozzy Osbornem nějaký čas. A on mě vlastně oslovil, přišel mě normálně na Instagramu tenkrát dotaz, jestli bys si s ním nechtěl zahrát. Pro mě to bylo něco úžasného samozřejmě. Navíc on je fantastický hráč, samozřejmě, tak Ozzy by si ho nevzal nějakýho asi lempla. A jak jste zkoušeli? To mě zajímá. Já jsem zařídil zkušebnu tady v Praze. Já jsem teda ty jeho věci fakt jako dřel hodně. V podstatě jsme si to jednou přehráli. Potom teda se vyjelo asi 3 měsíce na to na turné evropský tím turbasem, jak už jsem o tom mluvil, je to teda masakr, je to řehole. V tom autobuse bylo, že jo, 18 lidí, protože tam jeli i 2 předkapely, že jo, tam byly fakt malý buňky, tam se prostě sotva vešel. Takže hnedka vlastně jsem si říkal, ty vole, proč tohle to byl vždycky můj sen, jako. Slyšel jsem samozřejmě hezký historky, jak to bylo s Ozzym a tak dále. Vlastně jsem si uvědomil, jak se tady máme dobře, že mě to tady baví si budovat ty věci, jezdit si ty divadla, kluby, kulturáky. Samozřejmě byl to luxusní autobus v podstatě. Všude byly snídaně, tam jsme přijeli, jo, všude bylo jako skvěle postaráno, to určitě. Ale je to prostě jiný život, pokud na něj nejseš zvyklý, jako já samozřejmě nejsem, nikdy jsem takhle nejezdil, tak je to samozřejmě šok najednou. Takže já jsem se i potom prostě rozhodl v tom dál jako nepotračovat. Já si spíš jedu teďka tu svoji cestičku, natáčím je třeba bubenický videa. Vyplácí se mě to tím, že mám čas od času nabídku jezdit třeba do světa, si zahrát na nějaký bubenický festival. Což je vždycky úžasný pro mě, protože tam mám najednou možnost si zahrát na jednom pódiu s mýma bubenickýma vzorama. A jak se stane, že český bubeníček je pozvaný na takovýhle velký sled bubeníků v mezinárodním měřítku? Mně přišel mail přímo z Koreje, jestli mám čas v tomhle termínu se zúčastnit prostě toho festivalu. Já jsem se podíval, samozřejmě jsem viděl, že čas nemám, že hraje někde tady v Kozojedech, že jo. Ale tak jsem poprosil kluky nějaký zástroj tohle z toho a jel jsem prostě na pár dní do Koreje a tam to samozřejmě bylo zrovna úplně neuvěřitelný, ta akce. Bylo tam prostě 6 000 úplně spontánních Korejců pod pódiem, obrovský pódium. Megastage. Bylo z ledek. Já jsem tam viděl, jsem tam přijel a najednou tam intro, prostě velký Miloš Majer nápisy, že jo, moje fotky, fakt neuvěřitelný. Já jsem tam šel ulicí a najednou tam byly padáty a já jsem tam šel fakt po ty ulici a najednou jsem začal být dojatej hrozně, že jsem se fakt tam začal brečet, jako že se mi to povedlo, vlastně jdu tady v Soulu a najednou tady jsou po ulici moje padáty. A v tu chvíli, jak jsem tam šel úplně takhle roztroušený, tak najednou přiběhla nějaká Korejka a poprosila mě o podpis. Měl jsi nějakého asistenta kruce? Měl jsem tam kruce celých 5 dní, asistenta jednoho Korejce, který už mě čekal na letišti, staral se mě o program. Existuje někdo, kdo tě úplně prostě rozsekal a který jasně určil, že prostě bude chtít být jako on za těma bubnama? Je někdo takovej? A ono je těžký jmenovat asi jedno jméno, jo, že těch vzorů jsem měl spoustu. Ale já můžu třeba i zmínit bubeníka,
kterýho třeba spoustu bubeníků nemá rádo. S tím je třeba Lars Ulrich z Metallica. A já ho zmiňuju, protože samozřejmě Metallica byla v mých 11 letech, že jo, jedna z těch prvních metalových, který jsem poslouchal. Do dneška je to moje srdcovka, miluju to, ty desky. A on jako bubeník prostě je tam zásadní osobnost, že jo, tu kapelu založil, buduje ji, určuje ten směr, že jo, s tím Hetfieldem, s tím frontmanem ještě. Na něj jsou hejty, že je nepřesnej a což já neříkám, on je nepřesnej, jo. Ale do té hudby to vůbec nevadí, on je tam osobnost. To mě na tom baví, jo, že on to vlastně dotáhl, tu kapelu tam, kde je. Pak jsem začal hrozně poslouchat Davea Lombarda, bubeník, že jo, ze Slayer. Když mě bylo asi 11 let, tak v ESU jsem viděl Davea Lombarda poprvé. Neviděl jsem, kdo to je. A hnedka to začalo tím breakem brutálním, že jo, metalovým, který mě dostal. Hele. A už to jede, viď? Poušť, prostě takový ten typický metalovej otvírací break. Prostě, ten jsem se učil už jako malý, že jo. Taky jsem poslouchal hrozně moc Gina Hodlena, bubeníka metalovýho, který tenkrát hrával v kapele Dead, se to jmenovalo, takový progresivní death metal, dá se říct. Byl jsem na koncertě, když mě bylo právě 15-16, bas-gitaristy Viktora Baileyho, černoský bas-gitarista, byla tam tenkrát neskutečná sestava s ním, Lucena na Music Baru, Dennis Chambers na bubny, můj absolutní vzor v té době. Potom to byl Dave Vettel, bubeník, kterýho mám do dneška rád, měl jsem možnost toho i potkat na jednom tom bubenickém festivalu, na Adams Drum World festivalu v Holandsku. Já jsem toho fakt poslouchal hodně v té době, Stinga, Petra Gabriela jsem měl rád, tyhle ty věci. Možná Peter Gabriel si teďka vzpomínám, jeden živák, Manu Katě na bubny. Úžasný koncert, to jsem hodně sjížděl a učil se prostě ty Manu Katěho breaky tam. Musím zmínit BSP desku druhou, tu českou, kde hraje Jirka Zelenka, že jo. Učil jsem se to, že určitě mě to ovlivnilo. Nabubnovaná A? Teda je skvěle, nabubnovaná A? A? A naspívaná! Hele, z tebe jedno něco bude, ty kluku, šata! Poslouchal jsem hodně i No Guitar, kdysi tu dvojku, kde je tu Krakulová, tyhle ty věci, Franta Henrich tam hraje skvěle. Já mám hrozně rád takový ty klasický rockový kapely typu Guns N' Roses, Aerosmith, Def Leppard, Motley Crue. Já prostě jsem rád, že jsem mohl strávit tenhle ten čas takovouhle osobností jako si ty. To mě těší. A přeju ti hodně štěstí. A aby tě co nejméně zdržovali lidi, jako jsme my, od cvičení. Miloši, měj se krásně. Můžu jít rád, ale děkuji za pozvání. Bylo mě ctí, že můžu být mezi těma samýma legendama, vlastně, který jsi pozval do toho svého pořadu a mezi mýma vzorama. Takže jsem fakt rád, že tady jsem. Díky.